Ahoj, já jsem Tom a vítám vás do dnešního nového videa. V dnešním videu vám povím, jakým způsobem se starám o své rty ve chvíli, kdy procházejí nějakým fakt těžkým obdobím. Například pokud jsou nějakým způsobem extrémně vysušené, popraskané, nebo pokud dokonce procházejí nějakou dermatitidou. V minulých videích jste si někteří všimli toho, že jsem měl na některých videích takový jako dost červený rty. Bylo to právě tím, že jsem si procházel nějakou dermatitidou jdou na svých rtech. A mnoho z vás mi psalo jak na Instagram, nebo dokonce i do e-mailu, že si procházíte něčím podobným a viděli jste v tom spojitost s covidem. Já shodou okolností jsem covid taky prošel a musím říct, že upřímně si myslím, že je dost velká pravděpodobnost, že právě covid mi tady tohle vyvolal taky. Takže v dnešním videu vám dám nějaký svý tipy na nějakou fakt jakože intenzivnější péči o rty, ve chvíli pokud to nejsou jenom nějakým způsobem lehce podrážděný ty, který zkrátka namažete balzámem a je to v pořádku, ale spíš tipy na to, pokud ty rty jsou doopravdy poškozené a řešíte fakt nějaký více intenzivnější problém. Rty jako takové jsou jedna z částí obličeje, které opravdu jsou velmi citlivé. Je to možná taky proto, že rozdíl mezi naší pokožkou a našima rtama nebo rty je celkem zásadní v tom, že vlastně naše pokožka je schopná nějakým způsobem jednoduše, dá se říct, držet vlhkost, což bohužel naše rty nezvládají. Naše pokožka se taky dokáže mnohem lépe bránit těm vnějším vlivům právě díky tomu, že obsahuje olejový žlázy, který právě nám napomáhají k tomu, aby ta pokožka nějakým způsobem držela tu ochrannou bariéru. Když to rty, i přesto, že mají nějaký miniaturní olejový žlázy, tak bohužel nejsou schopni držet tu ochrannou bariéru tak dlouho, pokud jsou ty rty nějakým způsobem opravdu namáhány. Myslím si, že všichni z nás nějakým způsobem někdy měli zkušenost s tím, že například pokud jste šli do nějakého opravdu velmi mrazivého počasí nebo do nějakého větrného počasí, tak ty rty byly nějakým způsobem iritovány a vy jste to potom klasicky řešili nějakým balzámem, který vám většinou tady tyhle ty problémy pomohl vyřešit. Někdy se ale opravdu stává to, že ta ochranná bariéra je natolik poškozená, že zkrátka ani ta častá aplikace balzámu na rty nestačí k tomu, abyste nějakým způsobem ty rty vyléčili a ty rty následně pořád, kdyby se zhoršují do té fáze, než vlastně ty rty jsou jak kdyby fakt jako intenzivně popraskaný, podráždění, máte popraskaný koutky, anebo se vám fakt rodí pomalu, ale jistě dermatitída. Předtím, než vám začnu popisovat své typy, co mi opravdu s tímhletím problémem pomáhá, tak bych vám ještě chtěl vysvětlit, co to je dermatitída, jakým způsobem ji můžete rozeznat, protože tady tenhle ten problém je velmi častý u právě rtů, ale bohužel dermatitída jako taková není úplně jako známa mezi klasickou populací, tak si myslím, že by bylo fajn vám ji nějakým způsobem popsat, tak abyste si ji mohli doma diagnostikovat, pokud například uvidíte nějaký začínající příznaky. Periorální dermatitida je vlastně takové zánětlivé onemocnění, které postihuje především kůži kolem rtu. Obvykle se objevuje jako šupinatá nebo červená hrbolatá vyrážka kolem úst, ale může taky dojít i k červenému výtoku kapaliny z vyrážky. Může se také objevit zarudnutí a mírné svědění a pálení. Těch důvodů, proč se vám nějakým způsobem může zrodit dermatitída na vašich rtech nebo kolem vašich rtů, je opravdu mnoho. Takže tam doporučuju, pokud si myslíte, že se vás tady tohle onemocnění týká, abyste si nějakým způsobem vygooglili určitý jako příznaky nebo důvody tady tohle z toho onemocnění, protože tady bychom byli opravdu dlouho. Jenom jsem vám chtěl i kdyby naznačit, že velmi mnoho lidí trpí právě tímhle tím onemocněním, pokud se jedná opravdu o velmi poškozené rty, tak abyste s tím počítali. Teď už můžeme jít teda na ty druhy péče, které používám já proto, abych předešel nějakým fakt výrazným problémům s rty, anebo jakým způsobem ty rty dávám do pořádku ve chvíli, kdy už opravdu jsou velmi popraskané, nebo kdy začínají trpět tou začínající dermatitidou. Pokud si ale myslíte, že dermatitidou doopravdy trpíte a už to fakt nejde vyřešit pomocí těch nástrojů, který vám tady teďka budu doporučovat, tak určitě neváhejte a jděte opravdu k nějakému dermatologovi nebo ke svému obvodnímu lékaři, který by měl být schopen vám s tímhle s tím pomoct. Opravdu bych si s tím žádným způsobem nezahrával, aby se vám to s nějakým způsobem nerozšířilo do ostatních částí obličeje. Předtím, než vám budu ukazovat nějaký tipy na hydrataci rtů, protože to je přece jenom ten základ té péče o rty, tak vám tady chci ukázat ještě jeden krok, který já za mě vidím jako velmi užitečný a v některých případech i jako nezbytný proto, aby ty rty byly ve správné kondici, a to je exfoliace. Myslím si, že všichni známe takový ty exfoliující skraby na rty. Můj nejoblíbenější
nejoblíbenější je třeba tady tenhle ten bubblegum od značky Lush. Je to opravdu skvělý produkt ve chvíli, kdy vy máte rty nějakým způsobem vysušený, šupinatý, ale zároveň taky, kdy nejsou poškozený do nějaký fakt jako hloubky. Je to opravdu důležitý znát, kdyby tu mes, nebo minimálně ji správně vyhodnotit tak, abyste si ty rty ještě více nepoškodili nebo nějakým způsobem nerozdráždili. Takže pokud jenom vidíte na vašich rtech, že jsou nějakým způsobem šupinatý, chcete například, aby vaše rtěnka vypadala lépe, nebo se opravdu chcete zbavit takových těch jako hrbolků, tý odumřelý kůže a tak dál, tak tady tenhle ten peeling je fakt super. Mně osobně právě i tady tenhle ten peeling pomohl ve chvíli, kdy jsem tu dermatitídu měl jako na začátku a potřeboval jsem se fakt jako zbavit takový ty jako hrubší vrstvy té pokožky, která tam byla, proto aby mi začala fungovat ta následná péče. Takže tohle je za mě jako super produkt, pokud máte jeden z těchto problémů. Pokud ty rty jsou ale fakt poškození, máte fakt jako nějaký už jako krvavý ranky, nebo jsou nějakým způsobem ty rty citlivý a nechcete opravdu je dřít tím cukernatým skrabem, tak jsou super tady tyhle ty pedy. Tady tenhle ten pad já mám ze sady od Nurse Jamie, kde je ještě balzám, který vám tady později budu ukazovat. A tady tenhle ten pad je takový ten můj klasický skincare pad, taková ta verze Forea pro chudý, jak já tomu někde říkám. Je to za mě naprosto dokonalý nástroj, jak pro čištění pleti, kdy vy vlastně na to dáte klasický čistící gel, tak zároveň na to můžete dát třeba váš oblíbený krém nebo sérum a zapracovat ho krouživými pohyby do vašeho obličeje a fakt to dělá takovou super masáž. A nebo je super na jeden z těch padů si nanést třeba váš oblíbený balzám nebo nějaký olejček a trošku s ním přijet právě ty hodně poškozené rty. Ono to nějakým způsobem tu pleť exfoliuje tak, abyste zároveň ale nepoškodili ty rty. A je to za mě naprosto super, ale zároveň bych řekl, že to je i super krok právě proto, aby vám vlastně ta následná péče šla ještě mnohem hlouběji a byla taky efektivnější. Věc, která si myslím, že je jednou se kdyby nejlepších věcí, pokud opravdu bojujete dlouhodobě se suchými rty, je používání nějakých humektantů. Hodně balzámů na rty tady tyhle ty humektanty má, ale nejsou tam jak kdyby v takové míře na to, aby jako působili tak dokonale a tak intenzivně, a proto stejně jako u skincare si myslím, že je opravdu důležitý používat ty humektanty zvlášť. Pokud nevíte, co to jsou humektanty, tak to jsou vlastně látky, které jsou schopny na sebe navazovat nějakým způsobem vodu. Nejznámějším humektantem je kyselina hyaluronová. Víte, že kyselinu hyaluronovou já miluju, moc ji doporučuju, a stejně i u rtů. Je to opravdu velmi efektivní nástroj pro to, jak do těch rtů dostat co nejvíce hydratace a zároveň i té vody. Tady tyhle ty tři produkty jsou asi jedny z mých nejoblíbenějších sér s kyselinou hyaluronovou. Už jsem vám ji ukazoval milionkrát. Jak tady tohle od značky Renovality, který má v sobě navíc vitamin C a B3, tak tady tohle sérum od značky D. Inkelis, který je opravdu jako jedno z nejprodávanějších aktuálních sér s kyselinou hyaluronovou. A nebo tady tohle hydratační sérum, který je zase od značky Medic 8, který je už takový jako vyšší cenový kategorie, ale musím říct, že ta intenzita té hydratace, jak na obličeji, tak na těch rtech je opravdu jako dost viditelná, takže pokud se chcete třeba rozmazlit, tak určitě i tady tenhle ten produkt moc doporučuju. Ale v zásadě si myslím, že vám bude stačit jakákoliv kyselina hyaluronová. Například nedávno jsem viděl i v DMku, že značka Balea má své vlastní hyaluronové sérum, takže toho bych se určitě nebál. Já osobně tady tyhle hyaluronová séra na rty aplikuju vždy, když jsou trošku namočený, právě proto, aby jsem podpořil tu jejich schopnost vázat tu vodu. Ona samozřejmě nějaká voda už je v těch sérech, ale já si to vždycky raději pojistím. Takže ve chvíli, kdy mám na těch rtech daný nějaký humektant, který tu vodu na sebe váže, tak můžu následovat s dalším krokem a to už může být klasický balzám. Já vám tady ale ukážu dva druhy těch balzámů na rty, který já vnímám a používám. Jedni z nich budou ty balzámy, které jsou vyloženě hydratační a ochranné. Tedy, že vy je nanesete na rty, očekáváte, že vám nějakým způsobem budou regenerovat ty rty, ale zároveň, že tam vytvoří nějakou vrstvu, která vás ochrání před nějakým mrazem, sluníčkem, anebo třeba před větrem. A
A ta druhá kategorie budou pak vyloženě balzámy, nebo v mém případě spíš balzám, který mi opravdu ty rty léčí. Opravdu ve chvíli, kdy jsem měl tu dermatitidu v tom nejhorším stavu. Tak tohle to byl takový ten můj poslední krok, který jsem byl ochoten zkusit předtím, než půjdu k dermatologovi, a díky bohu mi to pomohlo, tak proto vám to tady taky ukazuju. Tak prvně pojďme na ty hydratační a ochranné balzámy, kterých tady mám upřímně nejvíc. Myslím si, že všichni známe klasický modrý Labello. Myslím si, že to je jeden z nejčastějších balzámů, který najdete jak u mužů, tak i u žen. Myslím si, že to je taková klasika, která úplně jako neurazí, ale mě osobně ani jako nenatkne. Je to fakt podle mě takový ten balzám, který používáte na tom začátku té péče o rty, když víte, že je něco lehce v nepořádku. Myslím si, že značka Carmex je jedna z nejznámějších značek, co se týče péče o rty aktuálně. Je to fakt takový jako fenomén a já jsem nedávno objevil tady tyhle ty balzámy, které jsou trošku jiný než ty originální balzámy od značky Carmex a jsou to tady tyhle ty hydratační. Oni mají různý příchutě, tady tyhle ty jsou s melounem a ten druhý je myslím, že s hruškama. A tady tohle to opravdu je takový ten klasický hydratační balzám, který vám vytvoří tu ochranou vrstvu, zároveň po nějakou dobu vám ty rty ochraňuje, ale není to jako kdyby nic prostě jako speciálního. Řekl bych, že tady tohle to je trošku lepší to Labello, takže pokud chcete třeba něco trošku jiného, nebo třeba máte někde blízko Carmex, nejezdíte si pro něj do Německa jako já, tak tyhle ty dva určitě taky moc doporučuju. Pokud se chcete rozmazlit, nebo jste takový ti lidi, stejně jako já, kterým prostě tady tyhle ty věci dělají radost, i přesto, že ta cena je prostě vysoká, tak moc doporučuju tady tyhle ty dva balzámy od značky Dior. Já osobně mám zkrátka radost, pokud prostě někde v tašce nosím jeden z těch dvou balzámů, prostě mi to dělá radost, že se můžu kdyby nějakým způsobem rozmazlit. Je to možná trošku povrchní, ale zkrátka mě takové věci dělají radost. Produkt, který používám fakt už asi nějakých 8 let, možná déle, je tady tenhle ten Lip Glow od značky Dior. Je to podle mě jeden z nejznámějších balzámů v parfumeriích, je to opravdu taková jako ikona. Teďka aktuálně už mají kdyby více odstínů, takže si můžete vybrat. Já samozřejmě používám ten odstín, který je průhledný a řekl bych, že tady tohle je fakt velmi super balzám. Přijde mi, že skvěle hydratuje, skvěle vám ty rty zase ochrání, má kdyby takovou jemně mentolovou zase kdyby chuť nebo takový mentolový efekt na těch rtech. Není to nic kdyby extra pálivýho, není to ten Dior Maximizer, takže toho se bát nemusíte, ale zkrátka myslím, že tady tenhle ten balzám, pokud chcete trošku intenzivnější hydrataci těch rtů a zároveň i ochranu, je moc super. Druhý balzám od značky Dior, který opravdu minimálně tím balením si mě prostě naprosto získal hned na první pohled, je tady tenhle ten z řady Dior Rouge. Je klasicky průhledný, dokonce tady tohle balení je i refilovatelný, takže ve chvíli, kdy vy to dopotřebujete, můžete si koupit čistě jenom teda refil, což je takový jako fajn. A tady tenhle ten balzám bych řekl, že je spíš takový balzám, který spíš budou mít rádi chlapy. Zkrátka takový ten balzám, který není nějakým způsobem lesklej, spíš má takový, kdyby nematnej, ale takový nelesklej film na těch rtech. Není to jak kdyby nic extra jako hydratačního. Pokud chcete fakt jako něco extra hydratačního, tak si spíš kupte tady tenhle ten Lip Glow, ten bych řekl, že hydratuje jak kdyby lépe, ale tady tohle je spíš taková jak by přirozená verze, která ty rty ochrání, ale jako neočekávejte od toho nějaký zázrak. Zkrátka je to fakt jako moc hezký balzám na rty, který plní funkci toho balzámu na rty. Takhle bych to asi řekl. Potom tady mám balzám, který si myslím, že asi většina z vás nebude znát, a je to takový balzám v kalíšku od značky Nurse Jamie. Vy vlastně, když si to koupíte, tak to vlastně dostanete s tady tímhle s tím pedem, s tím masážítkem, takže vlastně to jsou produkty, které by nějakým způsobem měly fungovat spolu. Oni vlastně ten návod, který vlastně k tomu poskytují, tak je vlastně psaný tak, že byste měli klasicky s vodou a tímhle s tím pedem ty rty exfoliovat a potom vlastně nanést tady tenhle ten balzám. Já upřímně to používám tak, že vždycky tady tenhle ten pet, jak kdyby dám dovnitř toho balzámu, tak aby se mi trošku toho balzámu dostalo na ten pet a masíruju s tím ty rty ve chvíli, kdy je potřebuju fakt jako
jako jemně exfoliovat. Když jsou fakt hodně popraskaný nebo hodně podrážděný, tak tady tohle si myslím, že je jeden z nejlepších způsobů exfoliace, pokud ty rty potřebujete exfoliovat, aby třeba vypadaly trošku nějak jako normálně, abyste mohli jít mezi lidi. Takže čistě na tady tohle já využívám tady tyhle ty dva produkty nebo tady tyhle ty dvě věci. Jako balzám bych řekl, že to je naprosto jako klasický balzám v kalíšku. Není to jako určitě nic extra. Jak říkám, spíš mi to přijde super jako ten produkt pro tu exfoliaci a takovou jak kdyby fakt jemnou péči o ty rty. Věc, která je naprosto ikonická, je tady tenhle ten Laneige Lip Sleeping Mask. Tady tohle je opravdu, bych řekl, jako ikona v tom, co se bere jako péče o rty. Ale musím říct, že já tady tenhle ten produkt vnímám jako super produkt ve chvíli, kdy vy chcete, abyste ty rty měli hezký, aby měli jako hezkou barvu, aby byly jako hezky hydratovaný, aby byly prostě opečovávaný. Na to si myslím, že tady tohle je super a pokud zkrátka máte rty, které jsou v pořádku a vždycky si tohle nanesete na večer, tak vám to kdyby udržuje fakt jako super stav těch rtů. Ale ve chvíli, pokud opravdu potřebujete ty rty hydratovat tak, že máte ty rty fakt jako popraskaný, máte tu dermatitidu nebo fakt jako nějaký jako větší popraskaný rtu, tak vám to zkrátka jako nevyléčí. Tady tohle to bohužel nedělá, ale jak říkám, pokud potřebujete kdyby fakt masku, intenzivní hydrataci přes noc, ale nemáte ty rty nějakým způsobem jako zničený, tak tohle to je moc super. Ale například u holek, který chcou mít během dne fakt jako hezký, přirozený růžový, takový jako šťavnatý rty, tak tohle se vypadá i moc hezky z toho kdyby dekorativního hlediska. Takže pokud vás tady tohle láká, moc to doporučuji. Já ale jak říkám, neočekávejte od toho, kdyby ty léčící účinky. Od čeho ale určitě léčivé účinky můžete očekávat, je Carmex, ten originál. Tady tenhle ten balzám mě vždycky zachraňuje fakt už několik let. Vždycky ve chvíli, kdy nemám problémy s rtama, tak vždycky tady tohle někde odložím, chvilku na to zapomenu a ve chvíli, kdy fakt už ty rty jsou kdyby v nejhorším stavu, tak se k tomu vždycky vrátím. Teďka tím, že to poslední období jsem ty rty měl fakt jako špatný, tak jsem fakt vypoužíval asi 4 tady tyhle balzámy. Já osobně si je vždycky koupím ve chvíli, kdy nakupuju v Drážďanech. Ale dají se objednat i u nás na internetu za fakt jako nějakou normální částku, takže úplně to jako není nutný. Oni těch druhů mají více. Já osobně jsem si nejvíc zamiloval tenhle ten, ale můj první Carmex balzám byl tady tenhle ten v té tubě. Pokud bych tady tenhle ty dva balzámy měl nějakým způsobem odlišit od sebe, tak řekl bych, že tady tenhle ten má spíš takovej víc, jak kdyby masnější film, je takovej jak kdyby víc lesklejší a přijde mi, že není tolik léčivý. Je to zkrátka, jak kdyby bych řekl fakt takovej jako slabší odvar tady tohle z toho balzámu. Oni mají ještě verzi v kalíšku, tu osobně jsem neskoušel, protože já úplně nemám rád takový ty kalíškový balzámy, kdy do toho jdete prstem, nepřijde mi to úplně hygienický a i to nanášení je zkrátka takový zvláštní. Ale tady tohle ta verze, která má klasický takovýto balení, který vy vlastně vyšroubujete, tak tady tohle je naprosto dokonalý. Ono to má opravdu, bych řekl, až zázračně léčivý účinky. Kdy opravdu tady tohle, pokud máte hodně rozpraskaný rty, pokud opravdu máte tu dermatitidu, mě tady tohle fakt tu dermatitidu úplně stáhlo a vyléčilo fakt asi za týden. A to jsem s ní fakt bojoval asi měsíc pomocí fakt jako různých masek a těch produktů, který jsem vám ukazoval předtím, ale fakt jako produkt, který mi jediný na to pomohl, je tady tohle. Ono to právě nanese na ty rty takovou, kdyby fakt jako ochranou, hutnější vrstvu. Je to fakt jak kdyby super jak na den, tak i potom jako na noc. Protože tady tohle není úplně jako balzám, který by vám ty rty nějakým způsobem fakt jako udělal takový ty extrémně lesklý až jako masný. Tady tohle fakt dělá takovou, bych řekl, jak kdyby hutnější vrstvičku, která ale není nějak nepříjemná, ale hlavně tady tohle to vypadá i super na těch rtech. Pokud se kouknete třeba dneska na mě, tak jediný, co na těch rtech mám, je právě tady tohle ta verze toho Carmexu. Možná věc, kterou by se mělo zmínit, je, že ono to má jak kdyby takový trošku víc mentolový, jak kdyby efekt na těch rtech. Trošičku jak kdyby to pálí, ale není to nic, jak kdyby extrémně nepříjemného. Jenom to chci zmínit, protože vím, že někteří lidi to úplně nemají rádi. Dokonce mi někdo z vás psal, že v různých krajinách po světě se prodává i jiná verze Carmexu, která obsahuje trošku jinou nebo trošku větší množství nějaký léčící látky, takže na to se já 100% chci ještě kouknout, ale musím říct, že mě osobně vyhovuje i tady tenhle ten. Ten sen už mám úplně jako kompletně vypoužívaný, takže jsem si teďka koupil novej a fakt asi budu vždycky muset mít doma minimálně jedno balení v záloze, protože tohle to mi fakt
projekty zachránil. Opravdu, měl jsem je jako popraskaný, koucí jsem měl fakt tu dermatitidu, měl jsem fakt jako popraskaný rty až jako do krve, fakt to jako bolelo, bylo to začervenalý, vypadal jsem jako kdyby jsem měl nějakou lepru a fakt to jako nebylo hezký a tohle to mi fakt za týden úplně ty rty vyléčilo a jsou fakt teďka super. Jak můžete asi vidět, tak nevidíte žádný jako poškození, takže Termex mě zachránil. A to by bylo k mým doporučením všechno. Opravdu si myslím, že pokud trpíte fakt větším poškození těch tů, tak určitě tady tenhle ta kombinace produktu by vám rozhodně mohla pomoct. Za mě opravdu velký objev je právě ten humektant v té péči o ty rty, kdy opravdu to dělá velký rozdíly. Dejte mi schválně vědět dole do komentářů, jaký produkty na rty preferujete vy. Jestli opravdu máte třeba někdy taky problémy se sušíma rtama, jestli například COVID vám nějakým způsobem rozhodil, jak kdyby tu kvalitu těch vašich rtů. Určitě mě to moc zajímá a budu moc rád, pokud mi dole dáte vědět nějakou vaši zkušenost. To už bude k dnešnímu videu všechno. Já zase budu moc rád, pokud dáte tomuhle svému videu like, pokud napíšete nějaký fajn komentář, pokud budete odebírat tento kanál nebo mě budete sledovat na mém Instagramu. Dneska je to tedy vše. Moc děkuju, že jste se na tohle video koukli a uvidíme se u dalšího videa. Ahoj!